den druhý, pozdě odpoledne. A my přicházíme vyzvednout fotopas, která tam je. Mrkneme se, jestli ubylo něco slunečnice, ale vypadá to, že úplně ne. Ale přijde mi to trošičku učesaný. Takže jsem zvědavý, jestli se to něco nahrálo, natočilo. Pokud jo, tak to uvidíte ve videu. No a my jsme ještě koupili nějaký další krmení. Takže tu něco ještě trošičku přisypeme. Máme tady nějakou směs zrní pro ptáky a máme tady sušený červy. Vypadá, že se hejbou, ale jsou sušený. Takže my doplníme a budeme očekávat, co vytáhneme z fotopasti. Tak doplněno, dosypáno, dali jsme tam teda moušný červy, nějaký to zrní. A já sem přijdu za den, za dva, jak mi to vyjde a podle fotek pak porovnám, jestli něco ubylo. Já doufám, že jo, že se ty ptáci sem naučí chodit. Už se opravdu šeří, ale my jsme se ještě podívali na to původní krmítko, který se moc nepovedlo, který je blbě směrovaný. Zdali zmizela slunečnice. Tak to je bomba. Tady jsou zbytky dole, ale tady není nic, takže tady ty ptáci jsou, ale nelíbí se mi to tu. Je to orientovaný na jich a je tu spousta rizikových stromů, což je vidět už z toho, co spadlo. Ale jinak teda mám radost, že tady opravdu ty ptáci jsou a krmí se. Návštěva po několika dnech. Zatím je všechno na svém místě, což je dobře. Teďka se podívám, jestli zmizelo nějaký zrní a ty červíci. Tak já doufám, že to udělali ptáci, ale prakticky veškerý zrní je pryč, což je bomba, takže já si myslím, že se chýlí čas, kdy si sednu tady na místo s foťákem. No a jinak nesu další krmení. Hezky jsem si to namíchal, takže jdu nasypat. Tak ptáčkové mají krmení, musím s tím trošku šetřit, protože to není taky zadarmo. No a opravdu se těším, že už za nedlouho si tady sednu a udělám nějaký aspoň obstojní fotky. Takže zatím se loučím. Vyrazil jsem na focení, mám na to asi tak hodinku a půl času, ale tady je vidět zákon schválnosti v praxi. Celý pracovní týden nebyla mlha nikdy ani na chvilku, ale jen co potřebuju ven, tak je brutální mlha. Já pouze doufám, že na těch 5-6 metrů to bude obstojný, takže táhnu sebou veškerou výbavu, je to těžký jako prase. Stativ, hlava, foťák, objektiv, podprdelníky, mám i přenosný reproduktor. Ale ta mlha, ta mi radost nedělá. Tak napřed se podívám, jestli od včerejška něco zbylo. Hele, skoro všechno je pryč. No to je mazec. To je paráda. Takže já dosypu. A pověsím někam reprák a mám tady nahraný v mobilu různý hlasy ptáků, takže doufám, že budu úspěšný a jen se rychle zamaskovat a jdeme číhat. Tak, mně se už podařilo nalákat jenom do blízkosti kosa. Mám tady nahranou spoustu druhů ptáků. Kosák jenom prolít, pak zase uletěl, takže
Já se musím přestat hýbat a doufám, že se něco ukáže. Tak sedím tu skoro bez hnutí, asi hodinu a půl a prostě nic. Několikrát se mi podařilo přilákat kosáka, který pouze ale lítal rozčleně okolo. A před chvílí jsem měl nad hlavou hejno síkorek, dělali hrozný kravál, ale byli vždycky tak 4 metry od krmítka prostě ve větvích, jo. Takže dneska bohužel nic. Možná budu muset ještě zlepšit to maskování, chtěl by to ještě jednu síť nahoru, ale už nemám, budu muset něco sehnat. Takže už je mi celkem zima, jsou asi 3 stupně. Já to balím, no a příště čau a doufám, že to bude úspěšný, budu doufat po každý.